Ahoj všichni, Tarikovi. Asi jen těžko se hledá slovo, které by dnešní mladé generaci znělo nudněji. A teď nemluvím o škole ani o žehlení, ale o politice. Spousta lidí v oblecích, která zdlouhavě mluví, pořád se o něčem hádá a často jim ani nikdo nerozumí. Vzetí na vědomí čehokoliv nebrání konstatování čehokoliv jiného a konstatování čehokoliv jiného nebrání konstatování něčeho úplně jiného. Když bych tipnul, že politici občas také nerozumí tomu, co říkají. Já si to nedokážu teď nějak jako vybavit, tak by to mělo být, ale určitě by to tak mělo být. Pak ani není divu, že řada lidí nevidí jediný důvod, proč by se o tohle měla zajímat. Maximálně občas zaregistrují zajímavé zdravotní rady. Český prezident mě říkal, náš velký vůdce, ten Xiao Ping, kouřil do 90 let, tak mu to lékaři zakázali, zemřel v 91 letech. Mimochodem k tomuhle mám zajímavý příběh. Když jsem procházel všechny materiály na tohle video, tak jsem zjistil, že Miloš Zeman tuhle historku vyprávěl hned několikrát. Jednou i prezidentovi Vietnamu Truong Thanh Sangovi. V 90 letech mu lékaři zakázali kouření. Zemřel v 91 letech. Ten velký vůdce, který zemřel po tom, co mu zlí lékaři schovali krabičku cigaret, se jmenoval Deng Xiaoping a v roce 1979 vyhlásil jménem Číny válku nikomu jinému než Vietnamu. Zemřelo při ní 30 000 Vietnamců a aby toho nebylo málo, tak Vietnam dlouhodobě bojuje s kouřením a třeba ani na ulici si ve Vietnamu nesmíte zapálit. Prostě úplně ideální historka. Gratuluju, Miloši. Dovolte mi tedy, abych i vašim dětem doporučil obdobný postup, to jest počkat do 27 let a poté kouřit zcela bezrizikově. Prezidentovi v tuhle chvíli věří 70% občanů. Doufám teda, že mu nevěří takovou blbost, jako že kouření neškodí. Občasné zacházení Miloše Zemana s pravdou mě připomnělo nedávné video Johna Olivera o Donaldu Trumpovi, kandidátovi na amerického prezidenta. And I'm not even sure he knows he's lying. I think he just doesn't care about what the truth is. Donald Trump views the truth like this lemur views the Supreme Court vacancy. I don't care about that in any way. Please f*** off, I have a banana. V případě Miloše Zemana je to spíš... Je mi jedno, co je skutečně pravda. Vypadněte, mám tu cigaretu. Ale už dost o našem prezidentovi. On je asi tak poslední, který by nás teď měl trápit. Spousta politiků pravdu překrucuje ještě mnohem víc než Miloš Zeman. Tak například na sítích velmi populární Tomio Okamura. Podle serveru Demagog.cz, který zkoumá výroky politiků a rozhoduje, které byly pravdivé a které lživé, nemá Tomio Okamura zrovna nejlepší bilanci. Úplně epický výkon předvedl nedávno v Máte slovo. V pořadu Máte slovo mají slovo všichni, pokud možno najednou. A do toho všeho ještě hystericky křičí moderátorka. Necháme reagovat ekonoma, ale ano, to je opravdu hodně nižší nezaměstnanost. Ale to teď pletete jabky s hruškama, ano? Tam řekl pravdu dokonce dvakrát. Z 15 výroků. Celé to korunoval výrokem, že každý koupený kebab je jen další krok k burkám. Takže až si nad ránem půjdete koupit kebab, vzpomeňte si na Tomia. I když si politici mezi sebou občas úplně nerozumí, je tu jedna věc, které někteří z nich rozumí možná až moc. Schválně si poznáte jaká. Hospodaření Národní galerie, prosím. Nepřítomen, tak potom... Martin Kolovratník? Na paní ministry mrchou věci. Ano, je to alkohol. Ministerstvo financí zvažuje spravedlivý návrh. Prostě, zlobte se, já už jsem Ale pozor, tady se nabízí možnost, že Miroslav Kalousek nebyl opilý. Jenom parodoval tehdejšího předsedu strany Karla Schwarzenberga. Pak ale přijdou volby a skutečná zábava může začít. Ze všech stran se na nás hrnou politická hesla. Ať už populistická, nebo absolutně nepochopitelná, až si skoro člověk říká, jestli by nebylo lepší, kdyby vládli ti buldočci. Ale jsou tu i hesla, která jsou totálně úchylná. Jako třeba touha po 17 s Karlem za zády, nebo tento kandidát, který skutečně vyhrál. V soutěži o fotku s nejnižším rozlišením. Tihle dva pánové jsou jednoduše ideální kandidáti na léčení. Pak mají jít k volbám lidé, kteří se o politiku nezajímají. A tohle se dost možná projevilo nedávno na Slovensku.
Tipnete si, z kterého roku je tahle fotka? Ku podivu není z žádných časů před druhou světovou válkou, je jenom pár let stará. A tohle je graf, který mě vážně vyděsil. Ukazuje totiž, že nejmladší voliči na Slovensku, generace, která úplně běžně sleduje YouTube, nejčastěji volili Ludovou stranu Naše Slovensko, kterou vede tenhle člověk. Marián Kotleba. Seznamte se, bývalý učitel, který odmítá přiznat existenci holokaustu a organizoval oslavy vzniku slovenského fašistického štátu. Členové strany si pravidelně připomínají výročí narození Josefa Tisa, člověka, který zorganizoval odsun 20 000 Slováků židovského původu, přičemž většina z nich zemřela v koncentrácích. Josefa Tisa označují za jediného pravého slovenského prezidenta. Volili ho hlavně mladí lidé, kteří toužili po nějaké změně. Ale po jaké? Dal jsem si tu práci a prošel jsem volební program téhleté podivné strany. A nestačil jsem se divit. Víte co, pojďme se na to podívat přímo konkrétně. Kontrola obsahu vysílání a soukromých médií. V podstatě cenzura. Založíme domobranu, která ochrání slušných lidí všade tam, kde zlíhala policie. Vlastně takové lidové milice. Taky hezká věc. Výchovu a vzdělávání dle tradičních, národních a křesťanských hodnot. Neptejte se mě, co je to za hodnoty, nikde jsem to nenašel, o tom asi bude rozhodovat Kotleba osobně. Nedovolíme registrované partnerstva a adopcie dětí úchylnými. Tak já myslím, že mnohem úchylnější je za bílýho dne chodit v uniformě z pochodní po ulici. Ale budiš, každý máme jiný názor. A nakonec to nejlepší, strategické podniky vrátíme do ruk štátu. Jako staří dobrý komunisti. Chápu, Slováci, chcete změnu. Ale i kdyby tenhle člověk sliboval, že oživí Freddieho Mercury... Ne, ten je vlastně úchylný. Marilyn Monroe, anebo že přivede do Slovenska jednorožce. I kdyby sliboval úplně cokoliv, jak toho člověka může někdo volit? Někdo mladej, někdo s vysokou školou? Teď má ten knírek! To je asi selhání slovenských učitelů dějepisu, nebo já nevím, tak jsem to vzal za ně teďka. Sorry, že se vám do toho montuju, ale očividně vám to tam moc nefunguje. Ještě před pár lety jsme tu měli komunismus, spousta lidí by si myslela, že to už je dávno za námi, ale opak je pravdou. Máme tu totiž další bývalou učitelku, která je také trošku ideologicky pokřivená. Vyjádřete se mi ještě, nebo našim divákům, k procesu s Miladou Horákovou. Jaký je váš pohled na tuto političku, na proces, který poslal naše denice a popravil? Bylo to v té době, já to považuji samozřejmě za nešťastné, nicméně Miláda Horáková se také přiznala ke všemu. Přece je známé, že to byla přiznání vynucená. To... Tak to o tom dost pochybuju, že to byla vynucená přiznání. A jaký byl názor dalších členů komunistické strany? V zásadě dávám paní Semelové za pravdu. Ale člověk by si skoro myslel, jestli to také není další hrozba. Mám tu video, které vás uklidní. Vidím zde totiž mnoho mladých lidí, věrných marxismu-leninismu, kteří i přes otevřený fašistický teror v celé Evropě a mnohdy a možnosti dehonestaci režimních médií nebojí zejména zde vystoupit se svou tváří a obhájit Klementa Gottwalda. Čest naší společné práci. Vážně není. To je pro dnešní video všechno, já vám děkuji, že jste ho vydrželi sledovat. Pokud se vám líbilo, můžete mu dát like, pokud máte cokoliv co dodat, určitě rozeďte prosím slušnou diskuzi dole v komentářích. Všechny odkazy, informace, materiály, ze kterých jsem čerpal, najdete v popisku tohoto videa. Mějte se krásně, já se na vás budu těšit příští týden u snad nějakého jednoduššího tématu. Ahoj! Ideální pro odreagování po tomhle náročnějším videu může být třeba nová parodie na... We'll be right back.